To je kontrola žhavení. Jakmile to začne svítit, můžete začít střílet. Aha, to je tady to, ano, tady dole. Pěkně jí to vysvětli, dává se to z téhle strany. Jasně. Zvládnete to? Ano, díky. Jdu ještě zkontrolovat raketu. Dobře, ještě něco? To je snad všechno. Hodně štěstí. Vám taky. Hodně štěstí. Tak kde jsou? Čekal jsem útok za Úsvitu. Mohli by tak využít ranního světla. Rád bych věděl, co mají za lubem. Tihle zatracení pozemšťani jsou tak hloupí, že nelze předem čekat, co udělají. Tak a jedem. Začneme s tím 11 hodin. Vystupte na 3000 metrů a počkejte tam na ostatní, ať se můžou seřadit. Letoun 3028, navažte rádiový kontakt. 3028, žádáme povolení k přistání a natankování. 3028, nejste uvedeni na seznamu naší podpůrné letky. Byli jsme aktivováni z vnější zóny k podpoře právě probíhající ofenzívy. Naše rozkazy mají kód 7. Máme natankovat a okamžitě se vrátit. Čekejte. Při 028, přistání a doplnění paliva povoleno.